Dnes si ukážeme po dlouhý době ty nejlepší a nejnovější modifikace do Cyberpunku. Pokud se ti bude video líbit, like, odběr bude skvělej. Speciálně ten odběr, protože mám takovej mini cíl získat 10 000 odběratelů. Máme nějakých, já se podívám teďka honem rychle, máme 7842 v době natáčení tohohle videa. A vidím, že spousta z vás se dívá na moje videa, ale nemá odběr. Opravdu, kdybychom zvládli třeba během půl roku tam dát 10 000, tak budete naprosto nejlepší. Uděláme si takovou cestu k 10 000 odběratelů. Opravdu to pro mě znamená strašně moc, takže pokud nemáš ještě odběr a díváš se na má videa, tak to tam klikni. Zároveň to je nějaká indikace toho, že rosteme jako komunita Cyberpunku, kanál My všichni. Opravdu těch 10 000 je takovej můj minisen, který se mě reálně může splnit, takže pokud ještě jednou, pokud nemáš odběr, dej ho tam a my jdeme na to. A rovnou první mod, který si ukážeme, bude ten nejlepší. Kupme si vrtulník a vznášedla a budeme lítat nad celým městem. Vy musíte jít nejdřív do vašeho počítače a tady je car dealer a tady si vyberete ze 6 vznášedel či vrtulníků. Já už jsem si koupil všechny, takže zároveň to můžete i prodat, pokud potřebujete peníze a máte to auto vznášející, ale já už jsem si všechno koupil, mám všechno a teďka už stačí jenom si vybrat nějaký prostranství, který bude fajn. Zkusíme tady, jestli to půjde. Vypadá to, že jo. Vrtulník klesne a pak tady máte možnost nastoupit kamkoliv. Já si vyberu samozřejmě kokpit. No a stiskem Gčka vy vzlítnete. No a máte v podstatě jako vrtulník. Stiskem dvojité V jdete dopředu. Potom stiskem jednoduchýho V zase klesáte. Kvčko a Ečko se takhle natáčíte. Můžete z toho i střílet. Je to, myslím si, že hodně luxusní. Nefunguje jinačí pohled, protože Kvčkem se takhle otáčíte. Není to moje nejoblíbenější vznášedlo, jsou tam daleko lepší, ale když tady přistaneme na... To jsem dal N-ko, to jsem nechtěl. Přistaneme na tady té střeše, doufám, že to má nějakou texturu reálně. Má. F-ko, vystoupíme dlouze. A máme tady vrtulník. Teďka si přivoláme něco jiného. Zkusíme ten Atlus. Já nebudu zkoušet všechny, jo. Tohle to je zrovna Traumatým, taky s tím můžete krásně lítat. Můžeme přivolat samozřejmě Militech, úplně v pořádku. Má to kulomety, to jsem zvědavý, jestli to bude používat. Vypadá to, že ne. Což je trošičku škoda. Vy si můžete vytáhnout zbraň a jako střílet. A jo, funguje to. Jo, tady funguje alt, F-kem schováte zbraň, altem vytáhnete a můžete přinést zkázu do Night City, teďka to z nějakého důvodu nestřílí, nevím proč, jo, teďka zase jo, tady Rayfield Excalibur, pokud ho zavoláme, tak myslím si, že pokud hrajete za korporáta, tak tohle bude vaše vznášedlo. Opět dáme, že se sedneme dopředu, gejčkem vzletneme, zavřou se nám krásně dveře, je to frčák, je to, hezky se to ovládá, opravdu moc hezky, máme tady i náklon, CTRL a SHIFT je náklon, pokud tasíme zbraň, tak tady to nejde, zase jednoduchý V, klesáme, gejčkem letíme nahoru, přijde mi to fakt super. Pro korporáta si myslím, že jako to není špatný, jakože fakt se to ovládá moc hezky a škoda, že tohle to prostě není reálně ve hře, protože to funguje moc hezky, modeři s tím umějí pracovat a umějí tady to přinést prostě do hry. Škoda, že to v reální hře jako oficiálně není, ale vypadá to skoro jako by to tam bylo, protože to funguje fakt hezky. Tohle se ovládá taky moc hezky, ten vrtulník se ovládá asi nejhůř si myslím, ale tohle si myslím, že je
taky perfektní, není to jako tamto předchozí, to bylo lepší, ale instalaci modu ukážu na konci videa, ale myslím si, že tohle zatím na první modifikaci docela ujde, je to skvělý a pokračujeme dál. Další mod si ukážeme přímo na kameru, jmenuje se to Autodrive, máte vlastně autopilota. Vy si jenom zvolíte vaši cílovou destinaci, já chci třeba, mám tady zvolený třeba tady ten nahlášený zločin, můžu si zvolit cokoliv jiného, třeba jinačí a dám jednoduchý V, je to vidět vpravo dole. Auto se samo rozjede, já to neovládám, no a doveze nás do cílové destinace. Pokud jedete přes celé město, tak se to dá použít, můžete si jít udělat kafe, auto tam bez problémů dojede, občas někam narazí, občas někoho přejede, ale funguje to moc hezky, ten mod, ta instalace je jednoduchá. Potom, když dáte Escape a Mod Settings, tak tady máte spoustu nastavení, maximální rychlost toho auta, minimální rychlost auta. Tady je třeba nějaký experimentální věc, že se synchronizuje rychlost s autem, který je před vámi. Fakt si to můžete vyzkoušet, ale za mě je to super. Přijde mi, že třeba takováhle funkce se do tady té hry úplně perfektně hodí. Jakože je to rok 2077, tohle se tam perfektně hodí, máme to aspoň díky módu a vidíte, že prostě opravdu nejedu a auto mi samo jede přímo podle té vodící čáry, přímo na cílovou destinaci, pokud to chci vypnout, zmáčknu jednoduchý V a už jedu čistě jako já, pokud to chci znovu zapnout, opět jednoduchý V a opět auto jede samo. Parádní mod, tenhle ten si tam asi nechám. Tahle modifikace vypadá naprosto skvěle, jenomže mě nefunguje, ale ukážeme si ji aspoň. Vy v tomhletom baru a ještě v několika dalších barech v Night City můžete hrát ruletu, jenom mi to prostě nefunguje. Teďka jsem na Ellen Street South v Estrella Pointu a je tady bar. Máte tady jednu zakázku pro Reginu. Pokud půjdeme do baru, tak tady jsou stoly pro ruletu a já jsem to nainstaloval podle mě jako dobře, ale mě tady prostě vůbec jakoby nevyskočí možnost si sednout, fakt nevím čím to je a docela mi to štve, zkoušel jsem to nějako obejít, nějako to vyřešit, ale podle všeho je to skvělý mod, můžete hrát ruletu, můžete vyhrát peníze, je to prostě gambling. Jenom prostě mě to nefunguje. Zkuste to, instalaci ukážu na konci videa, pokud teda to dělám správně, ale tam není co pokazit. Bohužel mě to nejde, má se tady prostě objevit možnost na sednutí ke stolu, to se mi tady prostě neobjeví. Štve mě to, ale odkazy na ty módy máte v popisku videa, zkuste si to stáhnout a vyzkoušet. Lidem to funguje, ale z nějakého důvodu mě prostě ne. Zkuste a dejte vědět. Další modifikaci, kterou si ukážeme, je, že můžete vlastně vytáhnout váš počítač, vlastně tablet, kdekoliv jste. Aby to mohlo fungovat, tak musíme pouze jednou jít do bytu a zpátky. A potom by to mělo fungovat, když stojíte nehybně, zmáčknete Shift, tak se vám tady objeví Use Computer, dáte F-ko. Máme jakoby tablet a můžeme si tady koupit, co potřebujeme, je tady autofixer, je tady car dealer, je toho tady vlastně ty modifikace, které si do té hry dáte a jsou ve vašem počítači, tak jsou i tady. Taková drobná chybička v tom módu, nemůžete si tady vlastně kupovat byty ani žádný renovace v tom vašem tabletu. Dáte shift, použijete computer, není to tady, to je trošičku škoda, ale auta si tu můžete nakupovat. Musíte stát nehybně, dívat se dopředu, nebejt v kombatu a zmáčknout prostě shift na běhání a potom F-ko a máte tablet. Škoda, že tady fakt není ten nákup těch bytů, ale myslím si, že to do té hry sedí mít nějaký tablet po ruce. Myslím si, že parádní mod. Taková menší modifikace, vy když si dáte váš inventář a vaše zbraně, tak tady máte více filtrů na vaše zbraně. Umíme se tady vyfiltrovat všechny brokovnice, všechny útočné pušky, automatické pušky, anebo pistole.
je to lepší, furt tady máte ten celý výběr, ale máte tady aspoň tady ty filtry, přijde mi, že se to hodí, že prostě chci vidět, jaký mám brokovnice, najedu na brokovnice a vidím v celém inventáři, jaký mám brokovnice, ten inventář je občas přeplněný, máte to tam spoustu a tyhle filtry se rozhodně hodí, nechápu, proč to tam prostě není v základní hře. Tohle je naprosto super. Další modifikace, Immersive Food Vendors, pokud to chcete hrát, tak jakoby roleplay trošičku, tak kdekoliv máte tady ty ikony toho jídla, tak tam můžete jít a Vincent si normálně vezme to jídlo do ruky a sní ho. Vypadá to hodně dobře, pokud jen třeba sem, dáte F-ko a dáme si například hambáč, tak ho prostě vytáhne, dá si hambáč. Přijde mi to jako moc dobrý, dá to té hře takovou realističnost, dáme si třeba puding, OK, nějaký cupcake, či co to bylo. Můžeme si dát třeba párek v rohlíku klidně. Na půl snědenej, myslím si, že je to fajn, funguje to opravdu v každých tady těch... Ukážu tady toho jídla, u tady ty ikony to funguje. Bohužel to nefunguje na váš baťoch, vy když si budete chtít vypít, já nevím, cokoliv, tak to furt jako vypijete a animace se nepřehraje, což je trošku škoda, na to asi bude nějaký nadší mod, ale tenhle mod se hodí, pokud to hrajete tak nějak v pohodě, nikam nespěcháte, občas si na to jídlo třeba zajdete, tak tenhle mod je přesně pro vás. No a poslední mod, který si ukážeme, bude Idle Anywhere. Opět zmáčkneme shiftko a nesmíme se pohybovat. A jak tady byl ten počítač, tak si můžeme vybrat, jestli se můžeme napít, najíst anebo zakouřit. Opět, je to roleplay, když to budete chtít používat, tak klidně, jako přijde mi to fakt super. Tady to tam fakt chybí, něco podobného je v Red Dead Redemption, ten svět hnedka vypadá prostě tak nějak víc živě. Můžeme se napít a potom tam je ještě hambáč. Tohle se mi strašně líbí prostě v těch hrách. A škoda, že to není v Cyberpunku, jo, dáme se tady jabko. Myslím si, že když to dáte znova, tak si dá i něco jiného. Jo, teďka nevím, co to bylo, občas si dá hambáč. Ale já nevím, tohle se tam prostě nechám, protože mi to přijde fakt cool. Nevím, napište do komentářů, jaký máte názor na tady ty módy, je to možná k prdu, ale prostě mně se to fakt líbí. A tohle byl teda poslední mod, který si dneska ukážeme a jdeme na instalaci. Instalace je jednoduchá a je u každé modifikace stejná. Například ten autodrive, máme tady několik módů, všechny odkazy máte pod videem. Můžeme si úplně klidně ten Archive XL extrahovat zde a to, co extrahujeme, tak zkrátka překopírujeme do základní složky se hrou a to, co jsme udělali, tak si smažeme, ať nás tam neplete, opět autodrive, extrahujeme, označíme ty složky, přetáhneme či skopírujeme do základní složky se hrou, to se nám přepíše. A takhle to budeme dělat. U každého toho módu musíme všech těch 6-5 RAR souborů extrahovat a přetáhnout do základní složky se hrou. Takhle to uděláme v podstatě u každého módu. Ten gambling systém, jsem tam dával tohle všechno, ale z nějakého důvodu to prostě nefunguje. Ostatní modifikace fungují krásně. Děkuji moc krát za shlédnutí, pokud se ti video líbilo, like, odběr bude skvělej a nezapomeňte, ta cesta k 10 000 odběratelů. Znamená to pro mě strašně moc, pokud toho dosáhneme, takže díky moc za odběr a čus.